slyším, co děj, telebránky. Uším hra Juventus, jsou tam na varhanky. Ať jsem já, děda. To je tvůj dědeček. To je Harry, tvůj dědeček. To jsem já. Peníze, ne drogy, peníze. Ale už je to, máš to moc plný, tam musím udělat místo. Jo, tak už jo. Budeme házet cem, vole, k němu. Musíš zvednout. Na kořálku může být. Zase vejde kořálka. Kořálky a maso. Nějaká slepka, kdyby byla... Maragický pivu. Uděláme. Uděláme si večer slepku. Trochu krupíru, slepku. Děkuju, děkuju. Slávek, tak tam. Děkuji za opakování.